Zdravím vás, za mikrofonem Xaver a já vás vítám zase z Mainu a dneska jsem tady společně s Lukym a s Vojtou. Čau, čau, kluci. Čau. A jak jste si všimli, teď jsem tady na Mainu moc jako nehrál, protože jsme zakládali Xaverland, nový server. A už nám uběhlo docela dost času a nám přišly Vánoce, už nám se fakt jako blíží. Dneska máme nějakýho 9.10. Takže já jsem tady promeškal normálně i slavnostní odhalení stromečku, zmeškal jsem i Mikuláše, takže já se tady kouknu, co tady lidi jako provedli se mnou. Takže jo, jestli mi tady chvilku vydrží. Jo, jinak Vojto, já mám nahrání ten stromeček, jo? Jako, tak to je pěkný, to... uhlí. Já jsem zlobil, já mám hodně uhlí. Já jsem nedostal vůbec nic, takže já jsem zlobil ještě víc. Hele, Xavere, podívej se do ostatní. No, tam už není, jo hele. Tak ty jsou dva diamanty. No, všude je to tak nějak na stejno, to je Xaverův dáreček. Kurně, takhle vidíte, jak Xaver zlobil. Jo, jo. Už tam nic nemám, ale více mi to odpovídalo jako třeba Tylo. Bylo to plus minus stejný. No jo, jste zlobivci. Tak, teďka bych se mohl podívat tady ještě teda, co jsem dostal k Vánocům. Dárek pro Xava. O, Elytra, tak to je hodně pěkný. A Diamond? A Diamondy, tady byly diamanty. To trošku, u nás to bylo o trošku chudší, ale my jsme no, jako měli, jo, no. My jsme měli, kámo, jeden Diamond blok. No ano, já jsem měl jeden Diamond blok samý, Golden Carrotky a 4 Iron bloky, pokud se nepletu. A to je asi všechno, ne? Jo. Tak, mám na sobě elitru, mám na sobě klasickou elitru taky. Mám rakety, nemám rakety. Budu muset někde no koupit. Jo, dobře, já u sebe nějak všechno stačí. Počkej, ne, já ti jdu dát jenom rakety. Bude ti stačit stack, ne? Určitě, bohatě. Nový pozemek, tady já ti ukážu tam. S takovou majestátní cestou jsme celkem rádi za to místo, protože ono, když se bude rozrůstat ještě shopy, teda pokud se budou rozrůstat, tak tady, když jdeš pode mnou, tak tamhle to bílý skvrcu nedostavěný, tak až se budou rozrůstat shopy, tak počítáme, že zrovna v této oblasti takhle vedle banky, protože tam už je kasino zóna a minigame tady, zóna. Tady jsem udělal trošku trapidla. Mm-hmm. Takže to bude vlastně tam takový VIPčko, chápeš? Takže až si lidi budou jako stavět další obchody, tak vlastně budou se připojovat na tady cestu, co jsme tady udělali. A když někdo po ní půjde, tak prostě na konci bude vidět ten náš obchod, čili to bude celkem dobrý. Pravidla. Tak to je hustý. Jinak kluci, chválím, že dodržujete čanky. Jo. Jsme rádi, kamo, já jsem to jo, fakt. Tak Vojta, proč bysme nedodržovali? Proč jsme zlí? No, hele, jsou tady lidi, co to nedokázali dodržovat. Takže jo, ale tady to roste pěkně, jako podlaha pěkná. Koukám, že o železo nemáte nouzy. A já nevím, jako jestli to je pravda, jestli to jako může mít nebo ne. Hele, můžeš mít, jako víceméně, hele, jako nastavte si ceny, jak chcete. Když by to všem jako vadilo, tak vám když pak řeknu, hele, jako pojďme se domluvit, chceme, abyste to zlevnili, zdražili. No, jasně, ano, jo, ale... Tak já si myslím, že to, aby jsme to zdražili, asi nenastane. Hele, už to tady taky bylo, že někdo prodával jeden ingot z Nedru. Ne, z Nedru, jeden no. Ingot za 6. Nebo za 7 dia a Narny si měl problém, že on to prodával za 8 a chtěl, aby tady všechno bylo jako za 8. Můžete ukázat tak, jak jste pokročili s vaším obydlím, popravdě jako vím to, akrát se jako zvědá. Pojďte za náma, my vám ukážeme náš nejluxusnější Nedra Travel na tady tom serveru. Tak když tady je krásně, máme tady soukromou cedulku. A tady pozor, tady toto je hnusný Nether Travel, tady se odbočí do krásně přírodního bio Nether Travelu. Takže... Tam byla díra, do které jsem spadl milionkrát a umřel jsem s Elytrou, ale to jsem už zadělal. To je dobře, já bych tam teďka taky skončil. A tady je blbý, že tady ten portál portuje trochu jinam než k nám domů.
Takže proto takže jsme tady ještě postavili tady tu dráhu, ale teďka je tam v minecartu creeper, takže nejezdit. Takže Elytrou za mnou. Prostě po těch kolejích, jo, tady je to. No. Hello, motherfucker. No a ono tam je takový nadražičko a tam nahoře na kopci. Okay, tady, ty Luky, ty jsi opravil ty schody, viď? Ne, hele. Takže tady jsem vydlal šutrky, která ještě není úplně funkční, ale... Jo, tak ale to bych mohl ukázat, postul, protože já to samozřejmě úplně vydlal celý. Tady to jsem posunul o jeden blok. Co jsi posunul? Jo, tady to jsem posunul, takže... A tohle jsem musel celý předělávat, takže to pak nějak Jo. Já nemáš Vojto maso, já vůbec nemám žádný maso. No jakože já ti můžu dát tři, tady. O, děkuji moc, děkuji. Tady zpět chleba, děkuji moc. Tak já si tady to vezmu na zpátek. Tak, možná ještě kdyby bylo něco vidět, tak tady máme tady ty krávy, ve kterých se prý nějak mají jakože těžit ty houby, ale já tomu nerozumím. Houbový polívky, Vojto. Houbový polívky. A to, a ty nevíš jak? No, už vím. Miska a normálně to. A nebo si vemte nůžky a budete sklízet ty houbičky z nich. Jo, tak je, aha. Kluci, to bych chtěl výtah. Vodní výtah. No, ono se tam totiž správně lítá. Ale my totiž, no, my lítáme normálně. Ok, tady přihodím, co dělal spát, jo, ale tady se už mám. Aha. Já jdu zkusit ty polívky. No a tady prosím máme takový. Pustí! Taky necháme despawnout. Tady máme, když něco dáme, tak to jede do hopru a jsou tam 3 nebo 6 místa, takže... Mhm. Já bych to potom jakože trochu ještě předělal, že by to vedlo do dispenzeru a ten by byl furt napájený a střelil by to prostě do lávy. Takže jedete taky takový minimalistický styl teda, jako co nejméně prostorů. Jo. Akorát já přemýšlím, že tady ten balkonek ještě budeme ničit, protože když se koukneš pod něj, takhle, tak... Ještě já jsem balkonek byl ten? Tady ten. Tady jo, takhle. Tady. Protože když se koukneš, tak ono v prvních videích bylo vidět, že tady ta skála, tady nebyla, tady to. Tady to jsem tady já dodělal celý, ale uvnitř je to vyplněný místo s těma, ve kterých zatím nic není. A jo. Když se koukneš takhle ze zdola, tak to vypadá divně. Mhm. Chápu. A tady prostě uvnitř jsou nějaký místnosti. Jakože co se tady ještě musí vykopat. Ok, tak pojď Vojto, tak teď já si ukážu ten asi naše normální prostě. Normální branch mine. Předtím. Tak pojď dolů. Já u tady skeleton, který už po mně střílí. No jo, je to tady špatný, no. Jo. No tak tady můžeš vidět. Počkej, mám šel do minecartu. No, tak dřív tady byl krásný. To byl krásný branch mine, a... Ano, a potom, co nám TMT Razor dal Dark Beacon a dal nám na něm haste, tak my jsme to neuvěřitelně jako bezmocně kopali, až jsme prokopali takovouhle džuznu, takže teďka to přezýváme džuzna. A proč se to Lukymu nelíbilo, tak udělal novej, když se tady je to... Tady nemusíme chodit, ono tady je to takovýhle udělaný, tady to když se odkopne, tak tady je taková přípojka. Jo, a je vlastně. Tak pojď. No ono je to i zvenku, ale tady prostě. No ono to vede nahoru a tady je to jenom odpojený prostě, že jakože už nefunkční, no. Mhm. A tady se takhle... Tady to máme třeba na minecart s českou, na převážení něčeho. Aha, zajímavý. A tady máme nový, tady máme prostě takový normální. Ej, Luky, proč je tady E? Co to je? Tam je EE. Dobře, doletím za tebou. Bambusu. Tady máme náš luxus bambus. Tady prostě no, jsme dodělali bambus. Toho je pár staků, jako pár. Já jo. Si myslím, Luky, že bychom mohli udělat minihru, takhle prostě zasadit mega moc bambusu a kdo se přes něj dostane bez hitu do toho bambusu, na druhý konec dostane 1000 diamantů. A ono to je celkem jednoduchý. No tak se podívej na mě. Ok, tak. Spíš kdo to proběhne první, jakoby. My jste mohli udělat něco jako bludiště. Ok,
okay, takže. No a jsem na druhé straně. Pak farmu na ovce. Mm-hmm. Kterou jsem, co mě napadlo, ne? Jakože, takže. Já se chci kouknout. A dělal jsem to celý. No jasně, Luky, no to víš, že to tam nedává. To prostě jsme se na to podíleli oba. Ano, ano. Tak, no a když půjdeš, tady máme... Jo, tady máme dost. Ukaž, kolik tam je. Nice, to půjde do shopu, no. do shopu. Tady tý modrý mám fakt hodně. Tři nice, tak můžeme potom dát do shopu. A ještě nějaký soukou. Teďka letěl by spát. Tak já budu muset u sebe totem. Radši. No a já jsem chudej. A na totem nemám peníze, pač. Hele pánové, já nevím, chcete ještě dneska něco tvořit? Koukám, že už natáčíme nějaký 20 minut, aspoň u mě teda. Ano. A jaký máš zkušenosti jakoby z vesnice někam dopravit villagery? Hodně špatný. Nemám to rád, přímo to nesnáším, protože práce s vil... Já to tě neprosím o to, abys mi přes tisíc bloků přinesl vesničana domů. Dobrý, chleba si nechte, já tady mám sušenky a mrkve. Hej, Luky, a nemohl bys mi dát, přesně, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 dia, mám pocit. Ne, to, já nevím. Helejte, jinak nejlepší na ty vesničany, když je to velká dálka, tak samozřejmě koleje. Ale pokud je to kratší vzdálenost, je dobrý lodě. Normálně s loďma může se i po souši, jsem zjistil. Jinak kluci, jaký tady máte teda plány do budoucna? Teda slyším teda vesničany, takže... Vesničany já hlavně budu chtít udělat za chvilku, že tady, když jdu do toho skladiště, že tady se to trochu probourá, tady takhle, jasně, a tak povede to do té naší skály. Mm-hmm. A tady budou vesničany a větší sklad a takhle, a pak nějak... zhestit ten baráček, nebo jak to říct. A já určitě... mám hele v plánu, já jsem se dneska koukal i na video, jako normálně, jak jako udělat prostě takovou tu lehčí gunpowder farbu, kde vlastně budeš mít hodně toho gunpowderu, právě na ty raketky, že by se pak dělali a prodávali. Jo, a já jsem zapomněl, furt jsem nám ještě domů Luky neplacil ten Blue Inkstan. Hele, kluci. Já bych to teda dneska nějak ukončil, taková vánoční pohodička. Já teda moc děkuju, že jste se mnou to takhle točili, tak tady mám takový pro vás menší dáreček. Jo, tak Luky, vem si to. Děkuji moc. Tak víc, já... víc u sebe diabloku nemám. Ale jako jsi fakt hodnej, tak musíme... My já teda taky moc děkujeme, že jsi přišel do dnešního videa. My nejsme teda tak bohatý, tak tady dáme led, ať si můžeš schladit nějakou, třeba nějaký poison, až budeš na savaně, aby nebyl hnusnej. Určitě, tak to je super, díky. Není zač. A já si myslím teda, že pro dnešní video by to mohlo stačit, tak bychom se mohli rozloučit. Není problém, ale musí nám samozřejmě dát na kanál ve popisku ve videu. Samozřejmě to jako neomluvím. Jasný. Tak pojď se s náma rozloučit taky. Jo, tak už jdu. Já jsem nechtěl být na jo. Jasný. Takže já díky, že jsem mohl být s váma ve videu. A díky, že jste všichni koukali a u dalších videí zatím. Čau. Takže...